Dobrý den, já vás vítám u další proměny. Vedle mě sedí překrásná Emílie. Ahoj. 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 Jaká byla cesta? Úžasná. Úžasná, jsi mi říkala, že jsi stávala. Jsem bloudila. Jsi bloudila a stávala si někdy? V pět ráno. Ale vypadáš jako božsky, teda jako jestli takhle jsi po pár hodinách spánku, tak mi dej nějaký recept, jak to děláš? Nevím. Moc ti to sluší, takže doufám, že na dnešní den na proměnu se těšíš. Ano. Jo, na co nejvíc? Na vlasy. Ty jsi mi prozradila, že chceš docela změnu, že chceš jako zkrátit ty vlasy. Jsi si jistá? No, přemýšlela jsem o tom dlouho. Mm-hmm. A asi jo. Asi jo. Já se každý léto jako takhle stříhám, no a dobře. On to doroste. No jasně, já se teda hrozně těším na tvoji proměnu, protože když na tebe koukám, tak jako si říkám, jak to může být ještě lepší, než to je. Moc ti to sluší. A nás by ještě zajímalo, ty jsi z dětského doma z Krnska, ano. Je to tak? Jak dlouho tam jsi? 11 let. 11 let. A kolik je jen? 17. Teď mi bude 18. Takže opravdu od malička úplně. Ano. Co se stalo? No já přesně ani nevím. Protože vlastně rodiče se o nás nějak nemohli starat, protože je nás hodně. Mám hodně sourozenců. Kolik? No hodně. Nejseš prozrazovat. 9 sourozenců. 9? To buď v pohodě, nás je asi 8. No, mám 9 sourozenců a z toho se stará o mě brácha a sestry. Mm-hmm. Jako, oni jsou všichni starší, jenom mám mladšího bratra a už mají všichni rodinu. Takže jsou vlastně už mimo dětský domov. Ano. A takže vztahy jsou super. Ano. Tak to mám radost. Jako bomba mít velkou rodinu. Pro mě třeba nejvíc taky znamená bráška. A v Krnsku je dobře? Je to domov? Ano. Tak to mám ráda slyším. Jsem zvyklá tam hodně. Že jo, už je to normální pro nás. Moc se na dnešní den těším, takže nebudu zdržovat a jdem na to. Je krásná slečna, která chtěla vlasy zkrátit. Délky vlasů jsme zkrátili po klíční kosti. Pro finální úpravu jsme vlasy vyžehlili a natočili do hlubokých vln. Emilka má nádhernou pleť, výrazný rysy, výrazné obočí, oči i rty, takže jsem si mohla dovolit více i v tom líčení. Zvýraznila jsem opravdu rty červenohnědou rtinkou, více i to obočí a samozřejmě nechyběly ani linky. Emily má krásnou postavu, takže pro ní bylo velmi jednoduché volit outfity, takže jako první variantu jsme zvolili overall, který má rozšířené nohavice, ale díky její výšce a postavě to nádherně fungovalo a moc jí to slušelo. A druhý outfit byly kalhoty, opět v trošku širších nohavicích, ale zvolili jsme k tomu takovou lehkou letní halenku s květinovými vzory. Milko. Ano. Víš, koho mi dneska celý den připomínáš? Nevím. Viděla jsi film Wonder Woman? Mm-mm. Tam hraje úžasná herečka. Vypadá úplně jak ty. Jo. Jsi nádherná. Cítíš se krásně. Ano. Řekni mi, jak se ti dnešní den líbil? Dnešní den se mi hodně líbil. Nečekala jsem takovou spokojenost. Mám velkou radost, strašně ti to sluší. Já se na tebe nemůžu vynadívat. Jako, a víš co, jako úžasný bylo to, jak jsi fotila. Ty jsi prostě modelína, nebo cítím to správně? Líbilo se ti to? Ano, hodně se mi to líbilo. Mám velkou radost, jsi spokojená teda. Ano. Já mám tady pro tebe ještě dáreček. Mám kosmetickou tašku Oriflame, máš děkuju. I knížku z Albatrosu. A všechno, co jsi dneska měla na sobě, všechny outfity děkuju. Jsou tvoje. Emilko, já ti přeju do života jen to nejlepší, jsi krásná a hodná, pokorná žena. Máme radu, že jsme s tebou dneska byli. Děkuju moc. Můžu tě pozajmout, pojď se.